Věci, které máme ve střílně. Záchod. Šicí stroj. Disky od auta. Židle. Dveře číslo 1, dveře číslo 2 a další věci. Televize. Kapota od auta. Lednička. Dveře číslo 3. Hodně kol. Trošku nářadička. Dveře číslo 4. Židle číslo 3. Židle číslo 2. Akvárium. Schody. Dveře číslo 5. Dveře číslo 6. Satelity. Pneumatiky číslo 1, pneumatiky číslo 2, pneumatiky číslo 3, pneumatiky číslo 4, pneumatiky číslo 5. Tajná část sklepa, kde jsem nikdy nebyl ani nikdy nepůjdu. Tajná část sklepa s černými děti. A tohle byly věci, které máme ve střílně.